Tak přátelé, kamarádi, jedeme Dakar, jedeme reprezentovat, čeká nás kolik? 7,5 tisíce? Závodních, takže to bude pořádná porce. To bude strašná porce kilometrů, ale nám to nevadí, protože my se máme dost energie. Super, Matěj nám domalil, nejlepší energeták na světě, takže na to, tohle nám pomůže snad dojet do cíle.